Zdar, tady Staroviděa, vítám u naprosto nečekaného videa, já se budu točit takhle teď. A týká se to těch veder a dalších věcí, které mě kolem toho napadly a začnu to, čím mě to inspirovalo a pak si se vzpomenu na všechno, co jsem chtěl říct. Jo, tři věci to jsou, tak jdem na to. Jo, policie. Ten možná jede na to místo, kolem kterého jsem projížděl. Jo, to už je poznáte. No, protože jedu teda teďka už na Boleslaví, jedu do Docks a teďka najednou auto začnu zpomalovat a vidím na levý straně stojí jakoby na kraji nějaký auta blikaj a tam stojí týpek, teď něco natáčí telefonem, tak se ohlídnu mít zleva a tam asi, tady asi hoří nějaký les nebo něco, já se podívám, až dojedu na zprávě. Takže tam spousta hasičů, hasičské vrtulník, policajti tam jakoby zastavovali odbočku, protože to byla nějaká odbočka směrem do lesa. Takže se tam něco takhle řešilo, takže po levý straně zastavovali řidiči, aby si to natáčeli na mobil nebo něco. Ty auta cely přede mnou, tak začali zpomalovat asi na 30 a všichni se tam prostě rozlíželi. To je takový to, jak když projíždíte kolem nehody, bezpečný vzdálenosti, že není nutný zpomalovat, ale všichni to musí prostě čumákovat na to. Jo. Ale ještě i na druhé cestě tam blízko je taková odbočka k jedné vesnici nějaký, tak tam na té příjezdové cestě zase k té hlavní, tam stálo taky asi další 10 aut a rodiny s dětma, ty se tam prohlíželi a tak. Tak jako asi jo, hele, já to nebudu nikomu brát. Ale přijde mi to prostě divný, jo, že jakoby teď máme ty zprávy reál, nemusíme se na to dělat v televizi, tak to je prostě velká událost, no. A mně přijdou důležitější věci jiný, jo, třeba točit na YouTube, no, tak to nemyslím. Ale jakoby jiný pohledy na svět a na život, na svý blízky mě přijdou důležitější, než si z kilometrů natáčet na telefon prostě takový ten malý hasičský autíčka. No. Tak to je jedna věc. Těmhle vedrům se to týká, protože to jsou ty požáry, jo. Tak teďka jsou požáry, že v Řecku, teď v Kalifornii nějaký brutální požár. To jsem se nad tím jenom zamýšlel, jak to je brutální to hasit. Jakoby celá ta strategie kolem toho, jak je jasný, že nemůžete uhasit ten požár, tak jak se jakoby s tím ohněm pracuje, že z 30% je pod kontrolou. No. A ze 70 jakoby ne, takže to je fakt masakr. Jo, to je zase člověka nutí úplně jakoby cítit pokoru před tou přírodou, jo, co dokáže prostě jako vyvolat. Jo, ať už nějaký brutální klipobytí bouřky mám hrozně rád. Tak tohle jakoby rád nemám, to je jakoby dost drsný. Ale jakoby tenhle projev je jako úctyhodný. No. A to vede k tomu druhému, co chci říct, je ta problematika těch klimatických změn. Protože to byla taková většiná diskuze jak Klaus, jo, a tak, že prostě jestli to způsobili lidi nebo ne. A já jsem měl, jo, kolegu v práci, který byl taky velký klima skeptik. A tak jsme o tom vedli diskuze a ten můj názor se taky tak jako usadil na nějaký střední poloze. Ale že to všichni teďka berou jako výhru těch klimatických diskuzí o tom, jak se prostě ta planeta otepluje. Že se nedaří plnit ani ty cíle, aby teplota vzrostla jenom o 2 stupně a že to bude prostě dlouhodobý a že si máme tady nasadit teplomilný, rostliny suchomilný, aby nám nežloutly trávníky a tohle a že prostě jakoby tu klimu opravdu ovlivňujeme a že to je prostě špatný a že to takhle bude a zvykněme si na to a projevuje se to těma katastrofama na různých místech. Jo, ale jako za mě to furt není jakoby dořešený, jo. Protože ten argument těch klimaskeptiků je, že prostě tyhle ty klimatické změny jsou přirozený na té planetě a ten vliv člověka buď není nebo je úplně minimální, jo. Jo, že kdyby ten člověk tady nebyl, tak je to podobně. Jo. A to je takový tvrzení, který za první jde dokázat a za druhý jakoby nezní zase tak úplně blbě. Já mám za to, že jakoby ten vliv je rozhodně zásadní, ale že to může hrát ruku v ruce i s tou přírodou jako takovou. Jo. Zvlášť, když pak posloucháte třeba o tom suchu a slyšíte, že v roce 1947 bylo ještě větší sucho než je teď. Jo. Takže prostě ty extrémní roky byly, takže asi to má smysl tohle hodnotit po nějaký další době. Tak asi takovýhle hodnocení už jsou. Nebo budou, tak se to ukáže, jo. Ale prostě tohleta klima diskuze, jakoby takový ten konsenzus té vědecké obce, že je o tom, že prostě to klima teda měníme, tak to je zase prostě takový dogma, který když začnete zpochybňovat, tak dostanete jakoby přes ruce, nebo se stanete nějakým alternativcem. Ale kdo ví, jo. A ten důvod, proč si myslím, že to ovlivňujeme. A to je to třetí věc, co chci říct. A co mě irituje na tomhle celých diskuzích je o tom, co za změny takhle v klimatu a prostě tady na Zemi způsobuje samozřejmě živočišná výroba, hashtag vegan.
protože prostě to je za prvý prokázaný, je to enormní a vůbec se o tom skoro nemluví, nebo jako někdo o tom mluví, Arnold Schwarzenegger má kampaň Let's Meet, Let's Eat. Meat production produces up to 15% of greenhouse gases, and high meat consumption can lead to heart disease, obesity, and other serious health issues. So for the planet and for your health, please consider eating less. Less meat, less heat, more life. V Americe tam to veganský hnutí je přitom trochu posunutý a na veganském redditu furt sleduju zprávy o tom, jak dostává ta živočišná výroba na frak a vycházejí články o tom, že prostě ten zvířecí agriculture jak prostě fakt škodí. Jo. Ale třeba když si pak teďka vidím, jak se řeší ta voda, tady i v České republice, že se řeší nějaká strategie, jak se to bude řešit, že budou nějaký jakoby operační skupiny ve stylu protipovodňových skupin, tak zase proti suchovej, který by mohli přijímat nějaké opatření na šetření s vodou a tady se s vodou šetří a tady se to musí nějak řešit, tady máme špatně krajinu a tak. Ale přitom zásadně na vodu je super náročná živočišná výroba. A proti pěstování plodin, ty čísla vám tady neukážu, jo? Ale prostě pokud tomu nevěříte, tak si to zkuste najít důkaz, že to tak není, jo? A nenajde to. Jo, na vodu ta živočišná výroba je enormně náročná, ale i třeba na nějaký plodiny, jo? Bavlna třeba. Jo? Takže prostě, takže tohle podle mě má smysl spíš řešit v těch strategiích, než, jo, ale i to, že jsou pole plný řepky a lánu a nejsou tam ty přirozený remízky, to taky, jo? Ale prostě tohle se z té diskuze úplně vytrácí. Jo? A stejně tak jako se diskuze o klimatických změnách a o tom metru vytrácí to, že prostě největším producentem metanu do atmosféry je prostě zase zvířecí výroba, že? Má největší podíl. Snad víc než auta a tak, prostě prděj ty krávy, že? Jak se říká. Ne, ale prostě i ty jejich výkaly se udržují v nějakých nádržích a z nich jdou prostě ty výpary a tohle. Jo. Takže to je prostě úplně taky brutální prostě vliv to má. Stejně jako se řeší ty plastový brčka, jo, v oceánu, že je spousta plastu. A 30% nebo 40%, hele, zase to jsou veganský statistiky, jo. Takže to budeme brát s rezervou, jo. Ale prostě brčka způsobí v oceánech, já nevím, 3% plastu. A plastový sítě na ryby, takový ty brutální, jak se tím úplně češe to mořský dno, jo, jak se tím zabíjí spousta tvorů různých a korálů, já nevím čeho všechno. Tak ty tam v tom moři tvoří třeba 40% těch plastů, jo. A my se tady budeme teďka banovat brčka plastový, když přitom prostě zase, to, že jíme ryby, tak má brutálnější mnohem dopad na ten stav oceánu, než to, jakoby, jaký máme pitlíky a brčka. Takže celá tato problematika prostě v té diskuzi chybí. Jak jde? Začíná se tam objevovat, jo? Proto si jsem jistý, že prostě, ne, že by byl svět veganský, ale že prostě tahle změna musí zásadně přijít a prostě přichází už teď a spousta lidí se dává na plant-based ze zdravotních důvodů. Ale ty environmentální důvody jsou čím dál krystalicky jasnější a rezonují taky u hodně lidí, jo. Protože jsou lidi, kteří neřeší tolik tu etiku. Ani to zdraví, ale prostě jsou jakoby ekologové environmentalisti a prostě platí zásadní poučka. Pokud si říkáte o sobě, že jste ekologové environmentalisti nebo něco takového, tak prostě musíte být nutně vegani nebo zásadně omezit tu živočišnou spotřebu, protože jinak jste pokrytci, jo. Protože to je to nejvýznamnější, co může člověk udělat pro to, aby nějak přispěl k ochraně té planety a pak to šířit třeba dál, jo. Než že nebudete používat plastové věci a tak. To taky je samozřejmě prospěšný, třídit je skoro zbytečný, jo, ale ne, dobrý je si, já nevím, zateplit barák, jako mít ho prostě dobrý energeticky a spořit energii a tak. Ale prostě to, že přestanete jíst ty živočišní výrobky, nebo to omezíte tu spotřebu jejich, tak tím jako jedinec máte úplně největší dopad na tu ekologii, co můžete mít. Tak jo, to by bylo všechno, je to rychlý, už jsem doma. Super spontánní video, docela mě to šlo i od pusy. Takže díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo, dejte like, ale můžete mi napsat komentáře k těm třem věcem, to, jak ty lidi musí se zastavit a brzdit dopravu, aby si vyfotili hasičský vrtulník, taky jsem ho nikdy neviděl, ale stačilo mi se jen ohlídnout jednou. Druhá věc byla co? Jo, ta klimatická změna, jakoby, jestli to způsobil člověk nebo ne. A třetí věc je tohle to živočišná výroba. Jako. Nemusíte to přestat jíst, ale prostě vůbec jenom o tom jako přemýšlet z tohohle hlediska. Že už když člověk to začne řešit, tak a omezí tu spotřebu ať už těch nezdravých potravin typu uzenin, ale i obecně ty živočišné, jako kompletně, tak prostě tím přispěje nejen ty planetě, ale ke svému zdraví a tak. No.
tak to mi napište. Tak jo, díky za dokoukání, mějte se a uvidíme se příště u dalšího videa, který se bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Takhle se mi to líbí. Tak, čau. Ta intro zase není, jo. Ty vole, tak co já dám ta intro? No, asi dám jen 10 sekundový tady tohle, co teď vidíte, a to stačí. Tak, čus.